Já ze hry Shake and Fidget a hnedka bych chtěl vás informovat o tom, že je strašná kvalita mikráků, opravdu se to nedá poslouchat. Za to se omlouvám, protože mikrák si budu dokupovat, takže to bude super. Takže se těším a v únoru si budu kupovat houby. Takže tak no. Budou tam možná někde záseky, ale s tím já nic holt neudělám. Takže jo, jsem tu a tady to video už natáčím asi po 50. Jo. Buď se to lagne a vypne se nahrávání, nebo se to úplně podělá. Zabili jsme tady jednoho toho a kdo to netočil, což je bezva, no. Jo, Papal mi z něj tenhle epic, ale zase si myslím, že tenhle ten je lepší. Tak. Hop. Svědčí mi damage, ale no možná je tenhle lepší, se asi nechám. Šálu. Mám aspoň něco do vecka, no. Tak. Teda no, už jsem měl 5 hub, ne 10 hub a už mám jenom jednu. No, takže do zemí, takže mám podzemko, takže jo, tady do toho. Máme ani jenom jeden pokus. Síla, no. Hlavně se musím vyhejbat. Jinak ho nedám. Hop. Vyhni se! Vyhni se! Vyhni se! Tady já ten zvuk. Vyhni se! Pojď! Yes! Padl, tak to mám štěstí jak sviň. Takže jo, naštěstí padl. Což se mi zdá, že tyhle spadají docela často. Nový level za chvilku budeme 140 a je to fajnový. Jinak ne, to nebude, no. Bohužel zítra nemůžu natočit splachování, protože budu kamaráda a seklo se to, takže jo, uvidíme se za chvilku. Takže jo, jsem tu zpátky. A tentokrát mi to spadlo, ale snad se nic nestane. Jo, a možná budou nějaký záseky v obrazu, s tím budu muset něco dělat. Tak, já utočím na kouzáky, tak proč tady toho ne? Slabší. Na to dáme, a to... Jo, kvalitu mikráků už jsem vám omluvala, ale je to strašný, no. Tak, načti se. Aha. Tak, jinak tady se mnou hraje ještě můj kámoš. Pošta. Děláte si ze mě srandu? Bezva, vole. Bezva! Zase to spadlo! Bezva! Zase lak, vole! OK? Takže za 30 sekund to zase spadlo, ani ne, vole! Se na to můžu fakt vysrat. Jo, jsem zpátky a tady to video bude kratší, protože mě už z toho fakt už z toho fakt hrábne. Protože jestli tady to video se nepovede, tak už prostě nevím. Doufám, že bude bez záseků. Tak. OK, no. A jo, my jsme ho porazili. Takže teďka bychom se mohli kouknout na pevnost. Snad to zase nespadne. Já už jsem salek. To by jsem to totiž stejně rozflákal. Teď se vám poměrně bude lagovat. Tak já jdu rychle pryč a teďka vidí na boku možná zásek, nevím. Takže jo, škoda, že ty podzemka, jak jsem dával, jste neviděli, dost mě to naštvalo. Slibuju, že příští videa budou lepší
a já už tady nemám co, už se to zase seklo, takže já už se s váma loučím a bohužel čau, protože tady to se fakt nedá, takže čus lidi.